Když černý stín se probral k životu, rozevřel tlamu plnou dík a jako obrovský netopír roztáhl svá křídla plná strachu a zla nad rozkrvlou zemi. I rázem se proměnila v krajinu zpustošenou nepřítelem a nemocnou morem. Stateční muži umírali v těžkých bojích. Děti, starci, ženy, celá města a vesnice byly vyvražděny a srovnány se zemí. Zubožený národ se ocitl v okovech na pokraji zániku. Válečníci, kteří přežili ukrutné boje a prolévání krve, však nepřestali věřit ve vítězství a modlili se k ohni, jež od pradávna jim byl posvátný. Náhle, jako by bohové vyslyšeli jejich prosby, stalo se něco neuvěřitelného. V malém ohništi krčící se promínky proměnily se v ohromné plameny nesoucí podobu hadích těl šlehajících vysoko do tmy. A rudá záře uprostřed ohně vyvrhla rytíře sedícího na mohutném koni. Muži, mlčky stojící opodál, přihlíželi onomu přízraku, co svými rohy nahelmě probouzel strach a připomínal samotného ďábla. Probuďte se, válečníci, a v rukou sevřete meče, sekyry a štíty. Nastal čas zúčtování. Věk ukrutnosti se chýlí ke konci. Povstaň, muži, vykřikni ta hrozivá slova. Udeř, zabij a znič, rozdup v prach všechno, co v cestě ke svobodě. Bojovníci statečně kráčeli proti šikům temných sil s tajemným rytířem v čele. Rychle se míhají meče, jako blesky, které zešílely a zběsile drtí helmy a štíty nepřátel. Zahánějí je zpět na pláže, kde vládne zmatek a zlý třeskot zbraní, dunění mosazných ostří těžkých válečných seker. Mnoho krve stálo vítězství. Unavení a zesláblí bojem však dokázali porazit nepřítele a vydobili si svou svobodu. A kam se poděl tajemný rytíř? Jako by se zem po něm sléhla, zmizel a nikdo ho více nespatřil. Dlouho o něm putovaly pověsti a lidé ho začali přezdívat zrozen v ohni. To byl tedy příběh o lidech bez jména a bez tváře, kteří si vydobili svou cestu ke svobodě. Příběh, který vítr zanesl vysoko k útrobám hor, kde za železnou branou v hlubokých jeskyních dodnes mocně duní kovaná ocel. Znovu nastává doba, kdy nepřítel útočí ze všech stran. Je čas povolat síly na pomoc. A proto vás volám. Probuďte se, válečníci. Vraťte se třeba z pekla. Mrtví, padlí hrdinové, povstaňte z hrobů a v rukou sevřete rezavé meče a rozbité štíty. Den posledního soudu přichází. Ať oheň rozhoří se znovu a vystoupí ten, který nás dovede k vítězství.